Takže, čauky guys. Mám tady tašku plných hodně věcí. Všechno to je jenom oblečení, takže si pojďme udělat haul. Velký. No, velký. Nevím, jestli to je velké, ale tam celkem dost věcí. No, já nevím. Takže, je to haul z Kiku a z Pepka. Jo, takováhle pěkná taška. Jo. V Kiku, ne v Pepku, v Kiku. Jo. A jako první začneme Pepkem. Yes. Takže jako první tady máme tohle triko, který se mi strašně líbilo. A budu vám říkat i ceny a stálo 110 korun. Rozhodla jsem se, že se vám v tom budu ukazovat v těch věcech, takže to před. Takže musíme ještě ustřihnout cedulku, ale to triko je takhle takový volný. Já teda nejsem skoro vůbec zvyklá na volný, ale je mega hezký a je mega pohodlný a je celkem i jakoby dlouhý, takže good. Jako další triko z Pepka. Tady máme tady tohle proužkovaný, který je teda uplý, jo, takovýhle. A stálo 120 korun, takže o 10 korun drahší, ale za to mě teda podle mě sluší víc tohle. Je jasný, že ze všeho budu ještě muset sundat ty cedulky a různý tady lístečky a takové věci. No takže posuďte sami. Mně to teda tady to sluší víc a je to takhle. Jo. Takový prostě obyčejný, prohovaný, mně se líbí. Na mě, já si myslím, že na mě vypadá taky dobře, takže good. A má to dlouhý rukávy. A jako další triko, jo, co tady vytahuji, tak je taky z Pepka. A je to takovýhle. I love New York. Takže si ho jdeme vyzkoušet. Jo a ještě stojí 120 korun, takže úplně stejně jak tohle. Takže si ho jdeme vyzkoušet. Takže tak to vypadá. Je to zase volnější. Jo. Zase je to prostě takhle volný. Ne, fuj. Jo, takže takhle. Takže mně se taky líbí, takže good. Jo a všechny trika mám ve velikosti 146 až 152. A jako další tady prostě Mario. Tady máme z Pepka, to je poslední věc. Tady ty dvě dlouhé bílé ponožky, jo, který jedny stály 70 korun. Takže prostě normální ponožky. Jdeme se vrhnout na Kik. Jako první začnu tady tou bundou. Tady spadla účtenka. To nevím. Takováhle krásná bundička, která je strašně teplá vevnitř. A mi se líbí, že i takhle má tu, víte co, že to je prostě strašně teplý. Takže si jdu vyzkoušet. Takže ještě jsem zapomněla říct, že ta bunda stála 600 korun, nebo 599, a velikost je 158 až 164, protože já jsem si zkoušela tu menší velikost, ale ona mi byla jakože dobrá, ale jakoby dílkově, aby tahle bunda mi držela trošku díl, tak na rukávách, ale takhle prostě je i dost dlouhá, což je dobrý. A prostě ta kapuce, to je strašně cute. Vypadá jak eskimák, ale on to měl i v růžové barvě, ale ta, jak se to jmenuje? Tady ta zelená se mi líbila víc, takže tak. Jako další věc, tady mám předposlední věc. A tohle tady, a tohle, to je
neumím mluvit. A to je tahle mikinka bez kapuci, protože do té bundy se nejvíc hodí jakoby mikina bez kapuce a je to strašně hezu prostě mikina a je strašně teplá. A je to XS. A je fakt strašně teplouška a jdeme si ji vyzkoušet. Zase jsem zapomněla cenu, takže ještě ta mikina stojí 349 korun, což je 350 korun. Takže takhle teda vypadá. Jo. Takhle. A já si ji asi rovnou i zapnu. Jakože já mega bojuju s tím zapínáním, jo. To je prostě strašný. Jo, takže tak. A prostě neřešte moje vlasy, jsou mastní, ale dneska si ještě umyju, nebo chtěla bych. Takže takhle vypadá ta mega teploučka, mega hezká. Přijeme, že i dlouhá, takže to je good. No jako poslední věc. Tady mám taky džíny. Prostě tyhle jakoby teplý legíny, on to nejsou jakoby legíny, ale to strašně pohodlný. A jsou takový jakoby zvony, jo. Jakoby já se vám to ukážu. Jo a ještě mám to ve velikosti 158 až 164, 12 až 14 let. A stálo to 179 korun, takže 180. Můžu vám to ukázat tady. Jako, takhle, nevím, to ukážu někde jinde. Tady je dobrý spot, si myslím. Takže takhle to prostě vypadá. Je to prostě tady takový uplý a tady je to, víte co, prostě takový volný. A si myslím, že mi to sluší. Ten lísteček, který zadu, neřešte, jo. Takže good. A tak. Všechno hodnotím 10 z 10, protože já si myslím, že to na mě sluší. A je to i pěkný to oblečení, takže v Pepku a v Kiko. No a tohle by bylo všechno pro můj haul. Takže tak. Trošku mi došly slova a nevěděla jsem, co mám říkat. Takže tak. Já prostě furt říkám, takže tak. To je jedno. Takže tohle bylo všechno pro dnešní video. A já se vám budu co to je? Já prostě nemůžu mluvit, takže já se s vámi budu loučit a s tím bye.